Čau lidi! Křivkové integrály už dobře ovládáme, takže je nejvyšší čas se mrknout na jejich aplikace. Začneme aplikacemi křivkových integrálů v rovině. Jdeme na to! Začneme s aplikacemi křivkových integrálů prvního druhu, tedy těch, u kterých se na té křivce děje nějaká sklární funkce. Už jsme si tak nějak zvykli, že když se integruje jednička, ať už to byly dvojné integrály nebo trojné integrály, tak vždycky vyšla velikost toho objektu, jo, u dvojných integrálů to byla velikost plochy, u trojných to byl objem té oblasti a zde to bude délka křivky. Funguje to na té logice, že máme element o délce ds nějaký hodně malý, vynásobíme ho jedničkou, tím pádem dostaneme délku toho elementu. No a ten křivkový integrál potom posčítá všechny tyhle elementy na celé křivce a dostaneme délku. Pokud ta křivka má i nějakou hustotu tak co se stane, když udělám integrál z hustoty? No, každý element délky ds pronásobíme délkovou hustotou. Jo, délková hustota to je, že metr ta křivky má třeba 10 kg. takže to má jednotku kilo na metr. Takže když to hustotou vynásobíme délku toho elementu, tak dostaneme hmotnost toho nekonečně malého elementu. No a ten křivkový integrál zase posčítá všechny tyhle ty hmotnosti po celé délce té křivky. Dalšími aplikacemi, které už jsou pro nás hodně dobře známé, protože jsme je zažili i u dvojných, i u trojných integrálů, jsou statické momenty k ose. Opět tato veličina mi vyjadřuje rozložení hmoty té křivky, nebo v případě rozložení té křivky, když teda nemá žádnou hmotnost, vůči nějaké ose. Pokud nějakou hustotu, po případě hmotnost tedy má, tak do toho integrálu zahrnujeme tu délkovou hustotu. A ten výpočet zase probíhá tak, že když počítám statický moment k ose x, tak vemu hmotnost toho elementu, což je vlastně tenhle ten člen, a vynásobím ho jeho y souřadnici. Takže dostanu nějakou informaci o tom, jak ta hmotnost je daleko od osy x. No a tohle ten integrál udělá pro všechny elementy na té křivce, sečte to a má statický moment. Chápu, že to není úplně dobře představitelná veličina, ale její využití najdeme u hledání souřadnic těžiště. Těžiště je hmotný střed té křivky a má dvě souřadnice. Každá z těch souřadnic se získá jako podíl statického momentu k ose a hmotnosti. Pokud ta křivka nemá hmotnost, pouze máme její geometrii, no tak hol v tom statickém momentu budou chybět tyhle ty členy s hustotou a nebude tady hmotnost, ale délka. Teďka jsem tady na vás navalil mrtě teorie, ale dost podstatnou část toho, co jsem tu napsal, teďka použijeme u hledání těžiště půlkružnice. Máme zde půlkružnici o poloměru 2, ale pro naše účely budeme počítat těžiště obecného půloblouku o poloměru R. Ta kružnice nemá žádnou hustotu, budeme ji brát čistě jako geometrický oblouk a je symetrická podle osy Y, takže X souřadnice těžiště bude určitě 0. No, takže víme, že bude buď někde tady, tady, ale nevím, v jaké výšce. Takže jaká je y souřadnice nám ukáže tady tenhle ten vztah. Protože ta kružnice nemá žádnou hustotu, tak jak jsem říkal, vyjmenovat tady nebude hmotnost, ale délka té křivky. Musíme nutně začít tím, že potřebujeme rovnici té křivky. Jedná se o půlkružnici a o té už víme, že ta se dobře parametrizuje. Takže x je r krát kosinus t, y je r krát sinus t. Parametr zde je t, to r je číslo, to nejsou polární souřadnice. A to t náleží od 0 do pi. Chceme půlkružnici. Když chceme spočítat délku, tak máme integrovat jedničku podle ds. U křivkového integrálu prvního druhu víme, že ds vznikne odmocněním dx na druhou plus dy na druhou. Když zderivuju vyjádření x podle t, tak dostaneme minus r sinus t dt a když zderivuju vyjádření y, tak dostaneme r cosinus t dt. Když tohle dosadíme do toho vztahu pro ds, tak ds se bude rovnat minus r sinus t na druhou plus r kosinus t to celé na druhou a zde zatím máme dt. Umocním to, takže tady budeme mít r na druhou Sinus na druhou T, zde bude taky R na druhou, kosinus na druhou T. No a když vytknu R -ko s obou dvou členů, tak vidím, že je tady sinus na druhou plus kosinus na druhou. A to je jednička. OK, takže tohle umáznu. No a tady mi v té odmocnění už zbývá jenom R na druhou, což po odmocnění je prostě R. Takže víme, čemu se rovná ds. Fajn, takže k tomu integral už máme téměř všechno. Takže jaké jsou meze? Meze jsou od 0 do pi, integrovaná funkce je jednička a místo ds píšeme r dt. Fajn, nic tady proměného tečka není, tím pádem zde vznikne r. T v mezích od 0 do pi a máme zde pr. Ja, to byla brnkačka, kdybychom potřebovali, tak prostě víme, že obvod kružnice je 2πr, Půkaz toho je πr, ale chtěla jsem to tady udělat obecně, ať vidíte, jak se ta délka počítá. Statický moment k ose y už ale z hlavy nevymyslíme, takže statický moment k ose x, pokud se nepletu, ja, tak to je integrál y ds protože v tom vztahu, který máme zde, je ještě nějaká hustota, ale naše křivka hustotu nemá, takže místo ní tam dávám jedničku. Hodně už toho tady máme předdělaného, protože známe meze. meze jsou od 0 do pi. ds víme, že je r dt. No a tady za to y musím dát y vyjádření naší konkrétní křivky, což je r krát sinus t. Fajn. r sinus t, což nám dá r na druhou sinus t. r -ku na druhou je vůči integraci podle t konstanta, takže to můžeme vyhodit ven. A integraci sinu t dostaneme minus kosinus t v mezích od 0 do pi. OK, dosadíme. Když dosadím prvně pi a potom 0, tak dostaneme toto. Kosinus pi je minus 1, takže minus a minus 2 plus 1. Kosinus 0 je 1 a 1 minus minus 1, 1 plus 1, to je 2. takže celá tato závorka vyjde plus 2. No a pokud chci znát y souřadnici těžiště, tak víme, že to je podle tohoto vztahu statický moment k ose x lomeno délka, což je R na druhou krát 2 lomeno pi r. Poloměry se pokrátí a vyjde mi, že y souřadnice těžiště je 2R lomeno P. Souřadnice těžiště by se pak daly zapsat jako 0 a 2R lomeno P. Poslední z aplikací křivkových integrálů prvního druhu jsou momenty setrvačnosti. Ty taky vyjadřují svým způsobem rozložení té křivky k ose x nebo k ose y, ale trochu jinak než ten statický moment. Ten zde má vlastně hmotnost toho elementu křivky vynásobenou souřadnicí a moment setrvačnosti má hmotnost elementu křivky vynásobený kvadrátem té souřadnice. No a tím pádem už se dostáváme k aplikacím křivkového integrálu druhého druhu, tedy integrálu z vektorových funkcí. Zde to vememe rychleji, protože není jich moc a minimálně práci síly po křivce už jsme probírali v jednom z těch úvodních videí do integrálu druhého druhu. Mějme tedy křivku K, nějakou obecnou, nebo to může být zase ta půlkružnice, co jsme měli minule, a vektor síly, který mění, nebo může měnit svoji velikost, respektive velikosti svých složek podle toho, kde se zrovna nachází. Takže tady by ta síla mohla mít třeba tuhle velikost, tenhle směr, tady třeba tuhle velikost, tenhle směr a tak dále. Na to už jsme zvyklí. No a pokud chci vypočítat velikost práce, kterou ta síla vykonala při pohybu z jednoho bodu do druhého, a tohle bude Ačko, A, tohle B, tak budeme integrovat z bodu A do bodu B tenhle ten křivkový integrál druhého druhu. Nebudu to tady už více rozebírat, když tak vás odkazuju na první nebo druhé video o křivkové integrálu druhého druhu. Jo, vyjíří tady teďka odkaz na něj. Poslední z těch aplikací je taková netypická. Chvilku jsem musel kutit nad tím, jak vůbec funguje a kde se tu vůbec vzala. A jedná se o vypočet obsahu plochy, který má v sobě uzavřená křivka. Jo, třeba tady tenhle ten obdelník. Vypočítá se podle tohohle vztahu, který hodně navazuje na Greenovu větu. A totiž říká, že křivkový integrál druhého druhu po uzavřené křivce můžeme převést na dvojny, když s ním provedeme tohle. Jo, tohle znění Greenovy věty. Takže pokud bych teďka zderivoval tu první funkci, což je P, druhou si označíme jako Q, tak když tu první zderivuju podle Y, tak dostanu minus 1. A když tu druhou z zderivu podle x, tak dostanu 1. 1 minus minus 1 nám dá dvojku. A dvojka s jednou polovinou, která stojí před integrálem, nám dá jedničku. No a co je dvojný integrál z jedničky? Je to obsah plochy. Jo, takže tak jak jsme u dvojných integrálů popisovali vypočet obsahu plochy takhle, tak u křivkového integrálu se to dá udělat tímto způsobem. Pokud ta křivka je složená ze čtyř křivek, jako tady, tak je mnohem lepší to udělat tím dvojným integrálem. Ale pokud by ta křivka byla třeba popsaná jedním vyjádřením a ne čtyřma, jako zde, tak tahle ta strategie by mohla být celkem efektivní. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud ti křivkové integrály dělají stále problémy, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V téhle sbírce projedeme integrály prvního i druhého druhu spolu i s jejich specialitami. Takže s Greenovou větou, s integrály v potenciálním poli nebo s jejich aplikacemi. Takže křivkové integrály už pro tebe nebudou žádný problém. Měj se.